Tady doprava, zkusíme. Musíme jít za sebou a budu je točit, jít za mnou a já budu normálně do kolečka se budem točit, jo? Dobře. No máš asi rychlejší, no. Jedeš na plný? Ja to vidím.
Konec? Vždycky vypne a pak normálně dojedu k sobě. Ne? Jo. Ale zůstává tam 3-4 na švane. Tak to je dobré, ne? Ještě. Včera mi to karodilo. To ani nevím, jak dlouho jsme jeli.